Jednoho dne jsem objevil zvláštní knížku. Byla psaná jiným jazykem a plná obrázků. Na obrázcích bylo ukázáno, co všechno se dá poskládat z papíru. Rozhodl jsem se, že to vyzkouším. Našel jsem si něco jednoduššího a začal jsem skládat. Ze začátku to šlo jednoduše, ale pak jsem se v tom začal nějak motat. A přestalo mě to bavit. Tak jsem si šel hrát na mobil. Pustil jsem si svoji oblíbenou hru a začal střílet ve třelce. Ale pořád mě něco rušilo. Tak jsem se kouknul na stůl a uviděl zvláštní věc. Začal jsem si hrát s těmi zvířátky, ale telefon mě pořád otázoval. Chtěl, abych pokračoval ve střílení, upozorňoval na sebe, ale pak to přehnul. Jedním výstřelem zničil všechna zvířátka, abych si s nima nemohl hrát. Rozhodl jsem se, že tentokrát si zvířátka poskládám sám a nenechám se odradit. Pokusil jsem se porozumět obrázkům v návodu a pečlivě jsem skládal. S každým krokem jsem se zlepšoval a zlepšoval a šlo mi to stále lépe. A najednou jsem to byl já, ten kouzelník, díky kterému vznikají zvířátka a další krásné věci z papíru. Udělal jsem tučňáka. Zvládl jsem i kačenku. Povedl se mi i koní. A nakonec jsem složil i složitějšího jeřába. A tak začalo moje velké dobrodružství se skládáním papíru, dobrodružství s origami.